30. září 1942. V tento den vyjíždí do Osvětimi 5 transportů, více než 800 Židů, většinou z Nizozemí. V ten týžden jede z Německa do Švýcarska rychlík. I v něm cestují Židé, 12 mužů, žen a dětí. Jejich branou ke svobodě je nádraží Badischer Bahnhof v Basileji. Na Badischer Bahnhof jsme přijeli za svítání. Dodnes mám živé paměti, jak si lidé z naší skupiny strhávali židovské hvězdy. I když přitom roztrhali kabát, bylo jim to úplně jedno. Zuřivě je strhávali, házeli je na zem a dupali po nich. To nikdy nezapomenu. Zachráncem těchto lidí je jeden z Hitlerových pomahačů. Jemu vděčí za život stovky lidí. Wilhelmu Canarisovi, šéfovi tajné služby. Ve stejnou dobu bojují němečtí vojáci za nepřátelskou frontou na východě. Na Canarisův rozkaz. Jejich úkolem je špionáž, sabotáž, šíření falešných zpráv. Špinavá válka s vysokými ztrátami. Z agentů, kteří pracovali za nepřátelskou frontou, jich zbylo 5-10%. Být vojákem za Hitlera znamenalo pro mnohé zápas mezi poslušností a svědomím, mezi protestem a podrobením se. Být Hitlerovým pomahačem a zároveň odpůrcem? Zachraňovat lidské životy a zároveň se provinit smrtí jiných? Wilhelm Canaris na to nikdy nenašel odpověď. To je neřešitelný problém, před kterým stála už Sofoklova Antigona. Lidé si tyto otázky kladou od nepaměti a každý se musí rozhodnout sám za sebe. Česká televize uvádí německý dokumentární cyklus Hitlerovi válečníci. Wilhelm Canaris, spiklenec. Léto 35. Doba iluzí. Netuší, co je za pár let čeká. V tomto roce se Canaris stává šéfem špionu. Jeho tajná služba se jmenuje Abwehr a patří k Wehrmachtu. Wehrmacht je zatím ještě malý, ale už od začátku drží krok s novým státem. Den Wehrmachtu. Účastní se jej i Canaris, ale na záběrech chybí. Šéfové tajných služeb se vyhýbají objektivům. Hledání stop. Poznala jsem ho jako dobráckého staršího pána, který byl hrdý na to, že patří k námořnictvu a který byl vzorným Němcem. Admirál Canaris byl velice přívětivý, tichý, klidný člověk. Takový mi připadal. Byl malý, hleděl na člověka nevinnýma kulatýma očima a měl radost, když se mu povedlo někoho vyvést z míry. Po válce se stal Canaris legendou, prototypem dobrého člověka ve stínu diktatury. Pravda je však složitější. Zpočátku je Canaris Hitlerovým nadšeným obdivovatelem. Píše. Braná moc má vzor, podle něhož může věrně uskutečňovat vůdcovy myšlenky. Canaris sice není nacista, ale přesto pokládá Hitlera za nejlepšího možného šéfa státu, když už jim není císař. Ten člověk byl národně angažovaný vlastenec, který ve 20. letech odsuzoval versajský diktát a celé to poválečné zacházení s Německem jako ostatně mnozí demokraté. A když to Hitler smetl všechno ze stolu, Canaris to možná zpočátku pokládal za dobré a správné a teprve později zatím uviděl tu hrůzu.
Jiní tu ruku, která to smetla ze stolu, prokoukli hned od začátku jako ruku ďáblovu a nevnímali to tak jako on. Ale Canaris v tom nechce vidět ďábla. Nevadí mu ani, že špionáž chtějí provozovat i Himmlerovi oddíly SS. Člověku, který ho varuje, Canaris vysvětluje. S těmi hochy si dovedu poradit. O jeho tajné službě Abwehru se záhy hodně mluví. Špionážní výzbroj, stále více agentů, stále lepší výzbroj. Protivník je ohromen. Canaris byl opravdový profík a jeho Abwehr odváděl skvělou práci. Stejné úrovně jsme si přáli dosáhnout i my. Nový mistr špion není pro Hitlera nikým neznámým. Ti dva se seznámí během návštěvy loďstva v Kielu v 33. Canaris je v té době kapitánem školní bitevní lodi Schlesien. Hitler si jeho jméno zapamatuje. Takový muž se mu může hodit, zejména když má za sebou tak pestrou minulost. Za první světové války byl kapitánem ponorky, vyznamenán za zásluhy. Válčil na moři a jako tajný agent sbíral zkušenosti také v neutrálním Španělsku. Dvakrát uprchl ze zajetí. Jednou v ohrožení života přejde vysokohorské průsmyky v Andách z Chile do Argentiny. Pak prchá také z jednoho italského vězení, údajně v kněžské sutaně. Známost prý navázal také s Matou Harry, špionkou pro císaře. Tuto fámu nechává ochotně šířit dál. Pro jeho zapletení do vraždy Rózy Luxemburkové existují dokonce důkazy. Canaris slouží ve stejné jednotce jako pachatel. Když je oběť uložena do hrobu, postará se jako vojenský soudce o mírný trest, 2 roky vězení pro vraha. Krátce na to osvobodí vraha z vězení důstojník ve falešné uniformě a se sfalšovanými doklady. Muž nápomocný při útěku se jmenuje Canaris. Zavraždit komunistu není v jeho očích zločinem. Nadřízení chválí jeho mimořádně jasný úsudek při posuzování politických poměrů. Takový odborník udělá kariéru i v nacistické říši. Hitler měl pocit, že jako šéf špionáže je Canaris nepřekonatelný a že mu nemůže nikdo házet klacky pod nohy. První zatěžkávací zkouška údajné nepřekonatelnosti. Španělská občanská válka v roce 1936. Nepřítelem jsou opět komunisté. Naděje pravice se upíná na Franka. Canaris ho dobře zná. Ale generál Franco právě uvízl se svými oddíly v Maroku. Potřebuje letadla a prosí Hitlera o pomoc. Hitler, který právě poslouchá Wagnera v Bayreuthu, váhá. Obává se dobrodružství s těžko odhadnutelnými následky. Canaris pomáhá rozptýlit pochybnosti. Po Valkýře. Německé letouny přepravují Frankovi oddíly do jejich vlasti a přinášejí obrat v občanské válce. Franco a Canaris si okamžitě padnou do oka. Němec netouží po ničem vroucněji než po vilce ve Španělsku, až odejde na zasloužený odpočinek. Na jeho psacím stole v Berlíně stojí portrét Franka, nikoli Hitlera. Jinak především knihy, dějiny, náboženství, filozofie. A 3 opičky, nepřehlédnutelné figurky symbolizující jeho službu. Jedna opička si zakrývá uši, druhá ústa a třetí oči. Nic neslyším, nic nevidím a nic neřeknu. Byla to také výstraha a varování. Buďte opatrní, co říkáte. Záhy to platí také pro Canarise. V roce 1938 žádá Hitler Sudety, hrozí násilím. V Československu je mobilizace. Evropa stojí na pokraji války, již se Canaris obává. Riskovat říši kvůli sudeckým Němcům? Canaris není žádný pacifista, ale zná sílu československé armády a obává se zásahu západu. Když bude nutné, zakročí proti válečnému štváči. 12. září 1938.
Němci v Československu nejsou ani bezbraní, ani opuštění. Na tom hodláme trvat. Jedním ze spiklenců je plukovník Hans Oster, Kanarisův přítel a spolupracovník. A šéf generálního štábu Ludwig Beck. Ale pučisté váhají. Velezrada zůstává velezradou, i když je namířená proti Hitlerovi. Přesto dává Kanaris své úderné četě povel chopit se zbraně a zatknout Hitlera. Pokud situace dospěje tak daleko, už nikdy nebude spiklenec tak blízko cíle. Všichni, kteří byli do toho tenkrát zapojeni, nezdíleli jinak stejné názory na minulost. Ale v té chvíli byli přesvědčeni, že situace skutečně dozrála k puči. Pak ale, jako blesk z čistého nebe, přichází zvrat. Britský premiér Chamberlain vychází Hitlerovi vstříc, nechá si usmlouvat Sudety, aby získal čas pro vyzbrojení vlastní země. Válečný štváč je oslavován jako kníže míru a pučisté prozatím skládají zbraně. Muž, nad kterým všichni tak jásají, se nedá svrhnout. Kanaris se pokouší zjistit rozsah škod. Co se dověděl protivník o chystaném puči? Co ví Heydrich, nový silný muž v SS? Kanaris se to zajímá osobně. Zná Heydricha z dob, kdy byl námořníkem, pravidelně si spolu vyjížděli na koních. Projížďky s Hitlerovým nejhorlivějším pochopem. Pouze služební zájmy nebo osobní přátelství? Heydrich se s admirálem dobře znal z dřívější služby u námořnictva. A tento vztah oba pěstovali, to bylo docela přirozené. Admirál si totiž jako šéf německého abwehru nemohl dovolit Heydricha znepřátelit, protože pak by nemohl vykonávat převážnou část své práce. Ale je to něco víc než jen práce. Heydrich se s rodinou nastěhuje do vily hned naproti domu Kanarisových. Obě rodiny spolu muzicírují a vaří. Jeden z nejpodivnějších vztahů v Hitlerově říši. Přátelství Kanarise s organizátorem vyvražďování národů. Přetrvá i poté, co se teror zviditelní a vzplanou první synagogy v roce 1938. Kanaris je zděšen. Stěžuje si u svého nadřízeného Keitla, ale Hitlerův ochotný přisluhovač nepodniká nic. Kanaris chce pomáhat, alespoň v malém, napravovat velké bezpráví. Farář jeho obce Walter Hayden protestuje proti pogromům a je zatčen gestapem. Kanaris se za něj přimluví. Kanaris byl skutečně ještě ten den odpoledne vyslýchán a prohlásil. Něco takového by farář Hayden nikdy neřekl. Můj otec tak unikl oprátce a byl to jeden z nejlepších skutků, jaké Kanaris pro mého otce vykonal. A přece zůstává zachránce i nadále výkonným pomahačem diktátora. Křest bitevní lodi Tirpitz. Kanaris patří mezi čestné hosty, protože i on se zasloužil o vyzbrojení země. Na neviditelné frontě špionáže. Agenti přinášejí bohatou kořist. Pumový zaměřovač z Ameriky, mnohem přesnější než německý. Klíč k tajné šifře francouzského námořnictva, možná se bude brzo hodit. Centrála v Berlíně však neřídí pouze síť agentů. Odsud se také vyváží terorismus, například do Irska pomoc pro Ira. Ira si přála vysílačku, aby mohla být ve spojení s Německem a tak ji dostala. Obdržela také peníze, aby měla za co nakoupit zbraně a výbušniny. Jednou dokonce chtěla vojenskou pomoc z Německa, ale to byla hudba budoucnosti, nic vážného. Pumové atentáty Ira v Anglii tedy podporovala německá tajná služba. Zatím vládne v Evropě mír. Ale kdo je nepřítelem Anglie, dostane pomoc z Berlína, tedy i irští teroristé. Za oběti těchto atentátů je zodpovědný i Kanaris. Ochránce pronásledovaných a zároveň původce bezpráví?
jedno maskovat druhým? Složitá situace. Srpen 1939. Návrat legie Kondor ze Španělska. Kanary si připravil půdu pro válčení, ale mezitím už pochopil, že jejich nasazení je jen předehrou k velké válce, která je na spadnutí. Jediný zachovaný filmový záběr admirála. V těchto dnech se pokouší najít mezi generalitou stejně smýšlející duše. S jejichž pomocí chce zabránit pochodu vstříc pohromě. Byl to hluboce věřící člověk, který ukrutně trpěl, protože byl přesvědčen, že tato nesmyslná válka přinese Finis Germanie. Finis Germanie, konec Německa, začíná o týden dříve, než měl. 26. srpna v ranních hodinách vtrhne německý úderný oddíl do Jablunkovského průsmyku na jihu Polska. První výstřely druhé světové války vypálí Kanarisovi muži. Příliš brzo, protože komando nemá radiové spojení. Noc předtím totiž Hitler zrušil rozkaz k útoku pro celý Wehrmacht. Jen úderné komando u Jablunkovského průsmyku nemělo možnost se to dovědět. 5 dnů poté dává diktátor konečně rozkaz k přepadení Polska. Po dobití Varšavy letí Kanaris do ještě hořícího města a je zděšen tou zkázou. Utrpení. První vraždy. Opět jedná služební cestou, stěžuje si u nadřízených mezi vůdcovými nejvěrnějšími. Opět je odmítnut. Kanaris zůstává poslušný. Ale ve snaze zmírnit vlastní vinu chce pomáhat. Ochranu u něj nacházejí pronásledovaní Poláci, kteří jsou jako domnělí agenti vysíláni do zahraničí. Kanaris mi řekl, v Londýně pro nás nemusíte dělat nic. Prosíme vás jen o jediné. Vysvětlete spojencům, že ne všichni Němci jsou brutální, ne všichni jsou hluční a zlí. Když tohle spojenci pochopí a podpoří odboj, může vzniknout společná fronta proti Hitlerovi. Ale takovou frontu se mu vytvořit nepodaří, ani mezi generalitou. Kanaris hledá spiklence, kteří by mu pomohli zabránit v další útočné válce na západ. Tito válečníci však poslouchají Hitlera. Naloďování německých vojáků mířících do Norska. Jaro 1940. Kanaris se do poslední chvíle pokoušel útoku zabránit a zároveň jej pečlivě připravoval. Neví však, že chystané válečné tažení prozradil západu jeho přítel Hans Oster. Ten chce proti Hitlerovi vystupovat odhodlaněji i za cenu zrady. Pořád říkal, už jsem překročil Rubikon, ale to si musím zodpovědět před vlastním svědomím. Žil v představě, že i z toho se bude muset jednou zodpovídat, ne však před Hitlerem, ale před nejvyšším. Oster doufá, že se Hitler zalekne, když Západ ukáže sílu a prozradí jednomu příteli v Nizozemsku datum a cíl útoku. S takovou formou odporu se dodnes nechtějí smířit leckteří veteráni. Posílá tak vlastní vojáky na jistou smrt. To přece nejde. Usilovat o mír, to ano, ale prozrazovat operativní plány, to ne. Ten, kdo to udělal, si sedí v teplém křesle a mne si ruce, zatímco těmi podvedenými jsou nasazení vojáci, kteří si to odskáčou. Červen 1940. Útok na Francii. Oster opět prozradil datum, Západ mu opět neuvěřil. Jeho zoufalý čin se míjí účinkem. Místo toho přijde nečekaně rychlý úspěch. Na jeho počátku stojí úderné oddíly podléhající Kanarisovi. Divize Brandenburg dobývá pevnosti a mosty, aby mohly tanky vést bleskovou válku. Diktátor Verden. Nyní jasá i Kanaris. Zatím ještě nemá tušení o zradě přítele Ostra, kterého by musel sám pronásledovat. V náplni práce jeho tajné služby je také odhalování vlastizrádců v
úzké spolupráci s propagandou. On však nahrával lehkovážně do rukou cizí moci služební tajemství. Už to samo o sobě je trestné. Kdyby však vyšlo najevo, že tak učinil úmyslně, pak je to vlastizrada. Heslo, jazyk za zuby. Nepřítel naslouchá. Poté se objeví zápisy s odposloucháváním. Ostrov Čin je zachycen černé na bílém. Canaris ho musí krýt, aby neohrozil sám sebe. Ale dozvědí se o tom i soupeři z SS a využijí toho k útoku na šéfa Abwehru. Heydrich prokoukl Canarise hned z kraje. Opakovaně na něj upozorňoval Hitlera a varoval ho. Ale k jeho překvapení a také překvapení nás všech, měl Hitler o Canarisovi neochvějně vysoké mínění a dlouho nad ním držel ochranou ruku. Také Himmler si Canarise váží a chrání ho. Potřebuje ho jako protiváhu vůči ctižádostivému Heydrichovi. Heydrich udržuje nadále přátelství s Canarisem a v zákulisí s ním soupeří o moc v aparátu tajné služby. Canaris tuší, že tento souboj nakonec prohraje. Stále častěji teď chybí na služebních poradách. Kolísá mezi bezprávím a morálkou. Mezi všemi frontami. Myslím, že Canaris celá ta válečná léta nesmírně trpěl. Proto tolik cestoval. Proto byl tak roztěkaný a nikde nemohl najít klid. Třeba najednou odjel a byl pryč celý týden. A pak se stejně náhle zase vrátil. Neměl stání. Canarisovi agenti v Polsku hlásí zřizování get, předstupeň k vyhlazení národa. Šéf Abwehru pověří svého důvěrníka Hanse von Dohnanyho, aby sesbíral důkazní materiál. S jeho pomocí chtějí po státní převratu postavit Hitlera před soud. Tyto materiály se spiklencům nakonec stanou osudnými. Protestant Canaris se uchyluje do přítmí katolických kostelů. Hledá balzám na nervy. Trpěl těžkými depresemi a bylo to na něm znát. Měl takové zastřené, nepřítomné oči a vypadal smutně. Rozptýlení mu nabídne cesta do Španělska. Inkognito, na Hitlerův příkaz. Má přemluvit Franka, aby spolu s Wehrmachtem dobyl Gibraltar. S těmi těžkými superděly, které byly nasazeny u Sevastopolu, by to byla hračka. Sice krvavá, ale úspěch by byl zaručen. Klíčem k nadvládě ve Středomoří je námořní základna. Ale Hitlerův posel nemá v úmyslu splnit rozkaz. Frankovi naopak radí, aby se do toho nepouštěl. Franko tedy se srdečnými slovy odmítne a zachrání tak svou moc na další desetiletí. 9. červen 1941. Pohřeb císaře Viléma II. V Nizozemsku. Mezi smutečními hosty je i Canaris. V jeho očích se zde pohřbívá jeho Německo. Ale i Hitlerovo Německo se řítí vstříc záhubě. O dva týdny později začíná vpád do Ruska. Canaris před ním varoval. Ví, že nad německými městy bude bombardérů přibývat a že zbrojní průmysl nedokáže udržet krok. Ale předpovědi šéfa tajné služby jsou podle diktátora zbytečně pesimistické. Muselo to být beznadějné a deprimující. Člověk tvrdě pracuje, přináší dobré informace a jeho nadřízení nad nimi jen mávnou rukou. Z toho, aby se jeden zbláznil. Ráno 22. června 1941. Hitler napadl Sovětský svaz. Amatérské záběry jednoho řidiče tanku,
které také dokazují, že jde o vyhlazování. V zimě se postup vojsk zastaví. Ztráty jsou čím dál vyšší, teď i na německé straně. Canaris měl pravdu. Jenže teď musí posloužit jako obětní beránek. Hitler ho propouští. Admirál však chce pracovat dál. Jde do hlavního stanu za Hitlerem a prosí, aby ho znovu povolal. Podaří se mu to. Canaris s ním uměl jednat, věděl jak na něj. A Hitler byl, on to někdy dovedl, velice zdvořilý a vyjádřil mu svou přízeň a pochválil práci Abwehru. Und drückte sein Wohlwollen aus und lobte die Arbeit der Abwehr. Proč chce Canaris být i nadále odpovědný v této zločinecké válce? Jak říká sám, aby zabránil horšímu. Ještě horšímu. Na východě je vražedná i práce tajných služeb. Agenti se rekrutují z houfu válečných zajatců. Mnozí nepřežijí ani základní výcvik. Bohužel jsem byl mnohokrát svědkem, jak jsme školili lidi, dokonce i ve vysílání šifrovaných zpráv. Dali jsme jim kompletní výzbroj a vysílací plány a tak dál. A tito lidé, s tím, jak se blížilo jejich nasazení, tak začali strachy omdlévat. Jenomže mezi tím se stali nositeli státního tajemství, takže to nemohli přežít. Nezabíjeli jsme je my sami, to ne. Naši nadřízení z velení Abwehru je pak předávali služebnám Sicherheitsdienstu. Ale my jsme se dívali z okna, jak si nejprve sami museli vykopat jámu. Špioni, kteří mají strach, jsou zastřeleni. Také divize Brandenburg je do toho zapletena. Partizánská válka. Brutální a vražedná. Jeden veterán se ještě dnes ospravedlňuje. My jsme dělali v Týlu totéž, co partizáni u nás. Pochopili jsme, že to nejde jinak, protože jsme viděli, a já to jednou taky zažil, jak partizáni postříleli celý německý transport s raněnými. Sice to nevypadá moc hezky, ale řídili jsme se heslem, že se musí najít lidi, kteří se tomu dokážou postavit na odpor. A my to dokázali. Jiní to nedokázali. Jako oběti tajné polní policie, která podléhá Canarisovi a podílí se na vraždách za frontou. Tajná polní policie je jednotkou Wehrmachtu. Má 6000 mužů a úzce spolupracuje s oddíly SS. Canaris nezná všechny jejich bojové úkoly, ale za jejich činy nese spoluodpovědnost. Heydrich chce začlenit tajnou polní policii do oddílu SS. Canaris ji však odmítá vydat. Kvůli jedné partě vrahů se strhne papírová válka. Moc má přednost před morálkou. Než padne rozhodnutí, Canarisův přítel umírá. Když jsem scházel po schodech v tomto starém domě, vyběhl mi naproti a povídá: Špici, už jste to slyšel? Zavraždili Heydricha. Já na to: díky bohu, je ta svině mrtvá. On hned nasadil úřední tón. Špici, v 10 hodin se hlaste u mě. No, v 10 jsem šel za ním a on povídá: zaprvé byl Heydrich také člověk. A de mortuis nil nisi bene, o mrtvých jen v dobrém. A za druhé si vyprošuji, abyste takovým tónem mluvil s admirálem. Trizna za Heydricha. Státní akt pro týdeník. Většina Němců pořád ještě neví, že je pohřbíván organizátor masového vraždění. Canaris prolévá slzy za důvěrně blízkým soupeřem. Jeho Abwehr má problémy. V Atlantiku přichází Německo o stále více ponorek a námořnictvo neví proč. Canaris a jeho služba nikdy nezjistí, že Západ rozluštil kódy německého šifrovacího stroje Enigma. Je to těžká rána. Stejně jako ztráta stále většího počtu agentů, kteří jsou dopadeni. Canarisovi muži a ženy na bezvýchodné misi.
Byli všichni špatně vyškolení a měli zastaralé informace. Vzpomínám si, jak chytli jednoho z nich. Připlul na ponorce, vyrazil k nejbližšímu nádraží, tam si sedl a čekal na vlak. Nevím, jestli si nevšiml, že jsou kolejnice zrezivělé, seděl tam několik hodin. Pak k němu přistoupili dva muži a oznámili mu, že tudy už 20 let nejel žádný vlak. Abwehr hledá náhražku ve stále vzdálenějších končinách. Zbraně a výbušniny pro Palestince v Jeruzalémě. Peníze pro povstalce v Iráku. Radiové stanice pro Romla v Egyptě, který má zřídit tento muž. Skutečný anglický pacient, hrabě Al-Máši, Kanarisův agent, námět pro Hollywood. I jeho mise končí fiaskem. Ponorkou do Ameriky. Operace Pastorius. Němečtí sabotéři jsou vysazováni na Floridě a u New Yorku. Mají za úkol provádět bombové atentáty, šířit paniku. Jenže hned po vylodění je zatkne FBI. Americký týdeník oslavuje úspěch akce. Šest mužů zemře na elektrickém křesle. Když se o tom dozví Hitler, zuří. Agenti byli zasloužilí členové strany. Kanarisovi proto navrhuje, aby na takovou práci najímal židy nebo zločince. To se šéfovi Abwehru nemusí říkat dvakrát. S Himmlerem domluví podrobnosti a pak posílá německé židy se smyšlenými zpravodajskými úkoly na svobodu. Víme jen, že Himmler dal svolení k tomu, abychom jako agenti, co si pod tím představovali, mi dodnes není jasné, odjeli do Švýcarska a pak prostě nějak špehovali Angličany a Američany. Já nevím. Nikdo ze zachráněných neprovádí špionáž pro Hitlera. Zatímco jsou tisíce lidí denně deportovány do vyhlazovacích táborů, může Canaris se svými pomocníky zachránit alespoň pár stovek. Většinu posílá do Španělska a do Švýcarska. Ta hrstka mu je dodnes vděčná. Jsem si stoprocentně jistá, že kdybychom tenkrát ve 42. neměli možnost odjet, dnes bychom už nebyli naživu. Zachránce a zároveň pomahač vraha. Dvě tváře, které se k sobě nehodí. Canaris ví, co se děje v táborech, i to, že on sám je součástí systému. Toto břemeno ho nesmírně tíží. Občas mě tak napadlo, jestli nespáchá sebevraždu. Ale řídil se filozofií, dokud můžu pomáhat, můžu leccčemu zabránit. Ne mnohému, ale něčemu přece. Po Stalingradu se z Canarise opět stává spiklenec. Navazuje kontakt se západními mocnostmi a sonduje možnosti pro politické řešení. Šéf britské tajné služby Stuart Menzies zaujímá vstřícný postoj. Základem jeho nabídky byl separátní mír se Západem, aby mohli Němci na východě dál vést válku proti Rusku. Ale to byl, tak či tak, od samého začátku cíl německé politiky a Hitler by byl jistě velice rád, kdyby se za svými zády zbavil britské hrozby. Státníci na západě odmítají a zastavují kontakty šéfů tajných služeb. Spojenectví se Sověty musí vydržet až do německé kapitulace. Na frontách i na obloze nad Německem už dávno padlo rozhodnutí. 13. březen 1943. Diktátor navštěvuje polní letiště u Smolenska. Tyto záběry natočil Hitlerův pilot. Je tam i Canaris se svým zvláštním strojem. V zavazadle je bomba, která má zabít Hitlera. Strůjci atentátu jsou ostr a dohnany. Co o něm ví Canaris?
Řekl, děti, nevykládejte mi všechno. Dělám si starosti, do jisté míry vás můžu chránit, ale nechci vědět všechno. Nechci znát podrobnosti. Podrobnosti sice nezná, ale spiknutí podporuje. Jenže bomba v Hitlerově letadle v důsledku nízkých teplot nevybuchne. Canaris si už předtím nebyl jist, jestli zavraždění tyrana přinese kýžené řešení, na rozdíl od svých pomocníků. Byli jsme jednoznačně toho mínění, že to, co děláme, děláme pro záchranu Německa. A věděli jsme, že k záchraně Německa je zapotřebí vůle a síly unést vinu za to, že ve jménu záchrany vlasti bude nutné odstranit jednoho muže ve vedení. Canaris snáší těžce své pochybnosti. Klesá na mysli a upadá i tělesně. Duben 1943. Pátrací oddíly gestapa a justice Wehrmachtu prohledávají kanceláře Abwehru. Na mužce mají Ostra a Dohnanyho, oba spiklence. Canaris je už nemůže déle chránit. Tady Canaris selhal. Měl v té chvíli jednoduše říct, tak pánové, aby bylo jasno, do této místnosti nevkročíte, buďte tak laskaví a počkejte tamhle ve vedlejší místnosti. Mohl se spojit s Keitlem, možná mohl protestovat i u Himmlera a Hitlera. K tomu mu však chybí síla. Záhy přebírá tajnou službu Himmler. Jeho aparát teroru je tak úplný. Canaris je sesazen. Neklade odpor. Pochopil, že sedí na větvi, která se pod ním každou chvíli zlomí. Ale řekl bych, že mu ani příliš nevadilo vyklidit pole, protože už toho měl plné zuby. Muž, odstavený na vedlejší koleji, s hrůzou sleduje, jak se naplňují jeho nejčernější obavy. Daleko od všeho dění, na východě Bavorska, je Canaris v domácím vězení, hrad Lauenstein. Admirál jako prominentní vězeň, nelze mu nic dokázat. Pak ale dostává telegram, je propuštěn z námořnictva. To je zlé znamení. Opět upadá do deprese. Své hospodyni píše. Moc se mi stýská po domově. 20. červenec 1944. Opět ve svém domě v Berlíně se Canaris dozvídá o Stauffenbergově atentátu na Hitlera. I když je v tom tentokrát nevinně, ocitá se ve víru pomsty. Je zatčen oddílem SS, týrán a vyslýchán. Ví, že mu jde o krk a všechno popírá. Zápis z výslechu ve sklepeních gestapa. Ani na okamžik jsem nepochyboval o tom, že každá změna vlády během války by byla vnímána jako zrada. Zatímco nad ním se Berlín propadá do sutin, doufá Canaris v konec války. Jenže v zápětí jsou vězni převezeni. V únoru 1945 přišel těžký nálet na Berlín a všichni se vypařili. Člověk se ani nedozvěděl adresu, kam se poděli. Na nejvýš od nich dostal neutrální pohlednici. Jsme tady, všude plno zeleně, nebo něco podobného. A každopádně žádná adresa, kam by se jim dalo napsat. Nová adresa zní koncentrační tábor Flossenburg. Říkal mi, že ho hrozně týrali, měl zpřelámaný nos. Ale jak už jsem vám vyprávěl, to byla normální metoda výslechu. A zřejmě tak vyslýchali i jeho. Poté v březnu 1945 v bunkru vrchního velitelství armády dojde k náhodnému objevu. Dva vojáci otevřou ocelovou skříň a najdou v ní Canarisovy deníky. Když v nich zalistuje Hitler, okamžitě nařídí, aby byli Canaris, Ostr a Dohnany popraveni.
9. dubna je admirál ve Flossenbürgu oběšen. Zavražděn na rozkaz člověka, jehož byl odpůrcem i pomahačem. Do jaké míry se tak stává viníkem i on sám? To je jedna z nejtěžších, možná vůbec nejtěžší otázka pro všechny, kteří pracovali za války v odboji. Museli se skrývat, nesměli se nechat odhalit. Takže se do jisté míry museli spolupodílet na této válečné mašinérii, ať už na kterémkoliv postu. V polovině dubna výjíždějí do tábora Američané. Osvobozují už jen hrstku vězňů. Kdyby přišli o 4 dny dřív, byl by přežil i Canaris. Jak by s ním vítězové asi jednali? Jako s Hitlerovým odpůrcem? Jeho někdejší podřízený to zcela odmítá. Nesmíte zapomínat, že spoustou rozkazů, které Canaris vydal, posílal mnoho lidí na jistou smrt. Nemůže přece na jedné straně posílat lidi na smrt, jen aby dokázal, jak je jeho Abwehr účinný. A na druhé straně být zásadně proti tomu. Co mi to je platné, když je někdo dobrý člověk velkého formátu, který je proti Hitlerovi, když za to zaplatí životem, co já vím, 2000 lidí, možná i víc? Wilhelm Canaris, německý voják, věří do poslední chvíle, že slouží své vlasti. Ve chvíli, kdy pochopí, že jeho nejvyšší nadřízený je zločinec, začíná jeho odpor. Ale k poslednímu kroku nikdy nesebere odvahu. Víte, Hamlet také cítil povinnost zastavit zlo a pomstit se. Ale mám-li být stručný, neuměl se rozhoupat. Zůstal nerozhodný a nakonec se ocitl v tom nejhorším ze všech možných světů. A v tomto smyslu byl Canaris Hamletem starého, konzervativního Německa. Jaro 1942. Polní letiště na východní frontě. 6. armáda čeká na nového vrchního velitele. Dosavadní velitel stává se šéfem skupiny armád. Novým velitelem je Friedrich Paulus, generál tankových vojsk. V armádním štábu žádný nováček. Byl to štíhlý, oduševněle vyhlížející muž s tichým hlasem. Vůbec se nepodobal běžnému frontovému důstojníkovi, který musí umět riskovat a nemá moc času na rozmyšlenou. Paulus zkrátka nebyl typickým důstojníkem generálního štábu. O nováčka se zajímá i protivník. Hodnocení bylo takové, že je to velmi dobrý důstojník, co se štábní práce týče, ale nepříliš dobrý velitel. O rok později je Paulus polním maršálem a ruským zajatcem. Považují ho za váhavce. Způsobila to katastrofa u Stalingradu? Že byl v mnoha směrech váhavý, taková byla přece spousta lidí. Něco vám povím. Když člověk dělá rozhodnutí, na kterých závisí osud fronty, osud 300 tisíc lidí, to není jen tak. Tam je váhavost na místě. Frontový osud první světové válce. Poručík Paulus na západní frontě. V námořnictvu ho nechtěli a tak se stává důstojníkem v armádě. Válku prožije spíš ve štábech, než v zákopech. Na konci války je kapitánem, pobočníkem velitele praporu. Poválečná léta.
Svržení monarchie považuje za ostudu. Stává se důstojníkem sboru dobrovolníků. Demokracie mu zůstává cizí. Ve 100 000 armádě je považován za zkušeného odborníka. Můj otec byl nesmírně pilný. Přes den vykonával svou službu i ve Stuttgartu, kde byl kapitánem, a po večerech psal články pro vojenské vědecké časopisy. Vlastně neustále pracoval. Začátek 30. let. Winsdorf u Berlína. Pancéřový motorizovaný oddíl 3, jádro německého tankového vojska. Od počátku u něj pracuje Friedrich Paulus. Když republika bez republikánů upadá do diktatury, navrhuje podplukovník spolu s dalšími nový druh vojska. Tankové svazy, základní bojovou jednotku budoucích bleskových válek. Paulus, pedantský horlivec. Vždy vypadal jako ze škatulky, byl pedant. Vždy dokonale upraven. A z límce uniformy směla košile vyčnívat pouze na 2 mm. Ani víc, ani méně. Tušky na jeho psacím stole byly vždy ořezané do špičky a srovnané jako podle pravítka. To byl Paulus. 1933. Moc v Německu přejímá jiný veterán z první světové války. Od samého počátku Hitler staví na loajalitě armády. Slibuje, že voják se opět stane prvním mužem ve státě. To vojáci slyší rádi. Jste naší krásnou slavnou armádou, starými hrdými zbrojnoši našeho národa, vedle niž kráčí stejnými tradicemi protchnuté politické vedení strany. Obě tyto složky budou společně vzdělávat a utužovat německého člověka a na svých ramenou nést německý stát a německou říši. Nadšen určitě nebyl, ale neříkal nic. Nikdo z nich toho moc nenapovídal. Paulus je nadšen jednou vizí. Sní o tankových divizích jako o hrotu budoucích bleskových válek. Na Hitlera je spolehnutí, když jde o moderní zbraně. Střelbitě se utvářejí nástroje útočné války. Platí zásada, žádné příštipkaření. Když už se něco dělá, tak ať to stojí za to. I v Moskvě sázejí na tanky. Vojenská elita Rudé armády vystudovala v Německu. Paulus byl jedním z jejich učitelů. Stalinův maršál Tuchačevský říká: když Pauluse nebudou potřebovat v Německu, mohl by se hodit nám. Jenže ten je ve Winsdorfu nepostradatelný. V létě 1939 opouští klidné závětří a už v hodnosti generálmajora se stává náčelníkem štábu v 6. armádě generálplukovníka von Reichenau. Reichenau, považovaný za přesvědčeného nacistu, se stává Paulusovým pěstounem. Reichenau měl o Paulusovi mimořádně vysoké mínění. Oba se vzájemně báječně doplňovali. Paulus byl svědomitý, vše promýšlející, dopředu myslící důstojník generálního štábu. Reichenau byl typický velitel. Když jednou o něčem rozhodl, už názor nezměnil. Hitlerův vojevůdce Reichenau byl fanatický, za to však líný. Šéf štábu Paulus mu kryl záda. Byl to báječný vztah. Můj otec pracoval a Reichenau pak pod jeho dílo postavil svého císaře Viléma. Září 1939. Přepadení Polska. První muži ve státě dostávají práci. Údernou pěstí Wehrmachtu se stává Reichenauova 6. armáda. Po 12 měsících bleskové války dostává přezdívku přemožitelka hlavních měst. Vojenský diktátor je se svými generály na výsost spokojen
a zahrnuje je důkazy své přízně. Paulus zatím stojí ve druhé řadě, ale je povýšen na hlavního plánovače v generálním štábu. Nový úřad, nový úkol. Nejvyšší důstojník logistiky má přepracovat jeden plán. Krycí jméno Barbarossa. Cíl? Životní prostor na východě. Přepadení Sovětského svazu. Vyhlazovací válka. Paulus musí řešit problémy. Doplňování a zásobování vojsk pronikajících do širých končin ruského prostoru. Každopádně jsem jako první podřízený důstojník divize řekl svému diviznímu veliteli večer prvního dne, tedy 22. Pane generále, to bude jiná válka než ta, kterou už známe. Už tehdy bylo jasné, že Rusové jsou jináčí soupeři. Ještě nikdy jsme nezažili, aby se vojáci nechali ubít ve svých dírách. Plán Barbarossa přestává být v červnu 1941 pouhou hrou. Za 14 týdnů mají Hitlerovy divize stát na Uralu. Ale nové tanky mezi tím vyrábí i druhá strana. Reichenau se tam okamžitě rozjel. Pořád sebou nosil skládací metr a prohlížel si všechny ruské tanky, které tam ležely rozstřílené. Do každého vlezl a měřil tloušťku stěn. Nikdy nezapomenu, jak se jednou večer vrátil a povídá: dnes jsem viděl tank. Když ten v Rusku začnou vyrábět sériově, tak jsme válku prohráli. T-34. Stalinova zázračná zbraň. A Wehrmacht je oslaben předešlými vítězstvími. Uvítězí se k porážce. Když na jihu východní fronty opět uvízne jedna německá ofenzíva, šéf 6. armády Reichenau se stává velitelem skupiny armád Jich a Paulus jeho nástupcem. Místo situačních map nyní zodpovídá za lidské životy v 6. armádě. Je to pravý muž na pravém místě. Pauluse jsme tehdy prakticky neznali. Do té doby nebyl pověřen žádným velitelským úkolem, byl pořád ve štábě. Nyní vede vojáky. V létě 1942 postupuje 6. armáda vpřed. Sověti se stahují, zpočátku bez odporu. Úspěšně vedl armádu i v první fázi postupu přes ukrajinskou step směrem na Stalingrad. Zvládal tedy velení jemu podléhajících vojsk velice úspěšně. Co znamená úspěch v takové válce, v níž umírá více civilistů než vojáků? Oběti zločinecké zvůle a rozkazů svědčících o lidské brutalitě. Reichenauova vojska se dopouštěla množství válečných zločinů. Pro Pauluse to bylo těžké břemeno. Když Paulus viděl ty mrtvé, ty oběšené civilisty, hodně ho to rozrušilo a pak ten rozkaz zrušil. Byl to taky strašný rozkaz a žádný slušný voják ho nemohl pochopit. Těm nahoře se hodilo, aby si každý příslušník armády mohl dělat s civilisty, co si zamane. Paulus nechce mít s válečnými zločiny nic společného ani v týlu fronty. Věří, že se od nich dokáže distancovat. Ale pouhým zrušením Reichenauových zločineckých rozkazů nemohl zabránit přehmatům. Poté jsem generála Pauluse doprovázal jako důstojník generálního štábu na cestě k předsunuté bojové jednotce u Charkova. Charkov.
Měl jsem takový nepřímý rozkaz. Paulu se všude doprovázet a dbát o to, aby rozkaz, který sám schválil, který musel být v poledne schválen a nejpozději do 18 hodin rozeslán všem jednotkám, zkrátka jsem měl dohlížet na to, aby Paulus nezrušil vlastní armádní rozkaz. Tolik opěvovaný důstojník generálního štábu je u štábu a vojsk pokládán za váhavce. Přesto však stojí Němci v srpnu na Donu. Sověti se nadále vyhýbají střetu. Wehrmacht má nacházet vyklizené pozice. Hitler přeložil svůj hlavní stan z východního Pruska do Vinice v srdci Ukrajiny. Tady hledá rozhodnutí. Proč na jihu Sovětského svazu? Co ho pohání? Určující pro Hitlerovo rozhodnutí přemístit se na jih bylo něco, co pro něj bylo určující poměrně často, a to nikoli v strategická, nýbrž hospodářská situace. Kavkazská ropa. Stalingrad, průmyslové město na Volze. Hitlerův druhý cíl na jihu. Kvůli tomu rozdělí svoje bojové síly. Věděli jsme, že Američané neustále dodávají Rusům materiál přes Perzii, Kaspické moře, Volhu. Tudy procházelo veškeré zásobování. Kdybychom je dokázali zastavit, získali bychom velice cennou strategickou výhodu a těžce bychom poškodili Rusy. Z toho vznikl celý ten plán zkusit to přes Stalingrad a Volhu. Koncem srpna zahajuje Paulusova 6. armáda útok na město, jež nese Stalinovo jméno. Německé bombardéry mění Stalingrad v hromadu rozvalin. Při náletech zahyne 40 tisíc lidí. S evakuací se začalo pozdě. Když člověk letěl nad Stalingradem a nad celým okolím ve velkém ohbí Donu, pak si zcela automaticky musel položit otázku, co se to děje tam vlevo severně od Donu. Stálo tam několik rumunských nebo italských svazů. A co se to děje v Kalmické stepi? Ta armáda si pochoduje na Stalingrad se zcela odkrytým křídlem. Ochrana křídla? Pro svobodníka pěchoty z první světové války neznámý pojem. Je posedlý svým cílem. Chtěl jsem se dostat k Volze, a to na určitém místě u určitého města. Shodou okolností nese jméno samého Stalina. Ale abyste si nemysleli, že jsem se tam vypravil kvůli tomu. Klidně se mohlo jmenovat úplně jinak. Šlo mi o jedno důležité místo. To jsem chtěl zabrat. A víte, jsme skromní. My už ho totiž máme. Měli jsme tehdy dojem, že u Hitlera šlo při dobytí Stalingradu o politický význam jména. V boji Hitlera proti Stalinovi to byl jeden z jeho velkých politických triumfů, který chtěl oslavit. O důvod k oslavě se má postarat právě Paulus. I Stalin se nyní začíná zajímat, kdože ho chce oloupit o jeho město. Dostal jsem různé rozkazy, abych zjistil něco víc o Paulusovi. Byl totiž naším protivníkem u Stalingradu. A vrchní velení frontu se o něm chtělo dozvědět co nejvíc. A jelikož jsem měl jako důstojník na starosti výslechy, měl jsem různé možnosti, jak získávat informace. Začátkem října je Stalingrad téměř zcela v německých rukou. Obsadit celé město se nepodaří nikdy, ačkoliv týdeník opakovaně oznamuje dobytí Stalingradu. Skutečnost vypadá jinak. Nikdo to neví lépe než velitel armády. To všechno bylo zaznačeno na situačních mapách armády, skupiny armád, vrchního velitelství armády až k Hitlerovi.
Tlustá modrá čára, to byla fronta, ale ve skutečnosti vypadala žalostně. Fronta probíhá ulicemi, přetíná domy. Po mnoha týdenních bojích, v nichž se nepodaří dobít jediný dům, začíná být 6. armáda čím dál opotřebovanější. Byli jsme v továrně, která byla napůl ruská, napůl německá. Seděli jsme v kanceláři mistra a pili jsme kořálku. A on mi najednou povídá, chceš vidět, jak umějí Rusové střílet? Vystrčil ze dveří noviny a prásk. Hned v nich byla díra. Bylo to docela dobrodružné, hlavně protože se blížila zima a nikdo si nechtěl dát zničit střechu nad hlavou. Jednou jsem se byl podívat v jednom domě, tam seděli v přízemí Němci, v prvním patře Rusové, v druhém Němci a ve třetím zase Rusové. Začátkem listopadu začíná v ruské stepi zima. Teplota klesá na minus 30 stupňů. Zásobování armády je stále obtížnější. Dochází munice i potraviny. Ani polovina vojáků nemá teplé zimní oblečení. Když máte na sobě normální německou vojenskou výstroj, tedy spodní prádlo, uniformu a zimní kabát, tak jste v Rusku prakticky nazí. Zdá se vám, že na sobě nemáte vůbec nic. Pomůže jen kožich nebo vatovaný kabátec, nic jiného. Ve Stalinově hlavním stanu znají situaci 6. armády a plánují odvetný úder. Stalingrad má být obklíčen. Sověti vědí, že na německých křídlech stojí nedostatečně vyzbrojené svazy. Italové a Rumuni. Na tuto příležitost Stalin čekal. 2000 zbrusu nových tanků typu T-34. Najíždějí z obou stran 6. armády před frontou jejich spojenců. Ti nemají čím klást odpor. Pokoušeli jsme se vybavit je protitankovými děly, ale to bylo málo a navíc se nestihla dodat včas. Rumuni měli stará děla ráže 37 mm, říkalo se jim klepadlo na tanky. Ta byla pochopitelně k ničemu. 19. listopadu 1942 byl zahájen protiútok. Nedostávali jsme už žádná hlášení, nikdo nevěděl, co se děje. Armádní štáb se nad tím upřímně podivil, pokud je mi známo 20. tedy v pravý čas, vždyť Rusové už stáli v Golubince. Popadli svoje věci a horem pádem vzali do zaječí. Sovětské divize jsou v převaze a doslova převálcují spojence Wehrmachtu. Síla útoků je nevídaná. Útok na severní obranou pozici byl takový, že před hlavně německých kulometů se hnala vlna za vlnou ruských vojáků, přičemž třetí vlna už neměla žádné zbraně a musela si je brát od těch, co v předešlé vlně padli, aby mohla dál útočit. Rusové tak utrpěli hrozné ztráty. Po 4 dnech je kruh uzavřen. Více než 260 tisíc vojáků 6. armády uvízlo v pasti. Zatímco se u Kalače spojují hroty sovětských armád, chce německý velitel okamžitě ustoupit. Paulus prosí Hitlera o volnost jednání. Můj vůdče, hlásím. Armáda obklíčena, hodlám odvést vojsko zpět na vyvýšeninu nad Donem. Ztratíme přitom hodně materiálu, ale zachráníme lidi. Pak byly zašifrovány další radiogramy a pokaždé přišla odpověď. Udržet Stalingrad je pro válku rozhodující. Radiogramy mužům v obklíčení. Manstein slibuje Paulusovi, že ho z toho dostane. Generálové 6. armády nechtějí čekat. Zajdlic žádá odepření poslušnosti. Doslova mu řekl, zahoď všechna rádia a vůbec je neposlouchej. Tady musíš jednat sám na vlastní pěst. Tohle mu vtloukal do hlavy. Armádě je slíben přísun zásob ze vzduchu.
pouhá iluze. Vojáci potřebují denně 700 tun, Luftwaffe zaručuje 500 tun. K obklíčeným vojákům se však někdy dostane 100 tun, v tom lepším případě. Paulus je nečinně přihlíží, doufá v zlepšení situace. Pochyby o způsobu vedení armády rostly. Na Pauluse se začínalo stále víc pohlížet jako na neschopného váhavce, který nic nepodniká, ačkoliv zná situaci. Není schopen samostatně rozhodnout, jak se od něj očekával. Měl sám na vlastní pěst zavelet ústupu a pak, kdyby se to bylo povedlo, měl jít za Hitlerem a říct, tady máš mou hlavu, ale své vojáky jsem zachránil. Ve sněhových závějích kolem Stalingradu se zakopává jedna armáda. Její čerstvě jmenovaný generál plukovník je vybízí, aby vydrželi. Chlapi, vydržte, vůdce vás z toho dostane. Věří tomu on sám? Moc jsem si přál, aby Paulus sám na vlastní odpovědnost zavelil k ústupu, ale kde pak? Ještě slyším Heusingera. To je odpověď. Ale vyčítat mu to, to nesmíme. Ještě zbývá naděje. Tři tankové divize mají do obklíčení prorazit koridor. Plného nasazení je však schopna pouze jedna divize. Zoufalý pokus. Poslední šance. Už tenkrát jsme někde ve skrytu duše doufali, že nás může Manstein zachránit. Přitom jsme všichni, tedy alespoň lidé z mého útvaru i já osobně, vycházeli z přesvědčení, že to je určitě jen dočasné obklíčení. Vůbec jsme si nepřipouštěli, že by síla německé armády byla tak nepatrná, že bychom se z té šlamastiky nedostali. Síly jsou v skutku kabé. Vánoce ve Stalingradu. Muži v zamrzlých dírách v zemi se pořád ještě upínají k poslední naději. Jednou v noci jsme nad stepí zahlédli světelné signály a říkali jsme si, páni už jdou, už jsou skoro tady. Ještě dva dny to vydržíme a pak jsme z toho venku. Ale pořád se nic nedělo. Oni se nedostali dál, my jsme mohli 60 kilometrů, ale to nešlo. Když už nemáte vůbec nic, ani litr benzínu. Rudá armáda si je jista vítězstvím. 8. ledna nabízí čestnou kapitulaci. Paulus odmítá, vydává armádní rozkaz, vyjednavači mají být zahnáni palbou. Že by rozkaz zastřelení? Nebylo řečeno, aby byli zastřeleni, ale abychom je zahnali. Zkusme se na to podívat zcela prakticky. Když vidím, jak se blíží vyjednavač a začnu střílet nad něj, tak ho taky zaženu, nemusím ho přece zastřelit. Denní příděl 13. ledna. 50 gramů chleba. Paulus pořád ještě věří, že svou výdrží na sebe váže velkou část ruských sil. Denně umírají tisíce vojáků. Jejich velitel posílá k Hitlerovi mladého důstojníka. Mise kapitána Binricha Beera. Byl zoufalý, ale ovládal se. Jako vrchní velitel nemohl dát najevo své city a on byl muž, který se uměl mistrně ovládat. Nicméně mi řekl, Beere, pokuste se o nemožné. Nevím, jestli skutečně věřil, že moje mise může být úspěšná, ale chtěl podniknout vše, aby vůdcův hlavní stan přiměl k tomu, aby Stalingradu pomohli. Kapitán Beer má ještě jedno poslání. Bere sebou Paulusovo psaní adresované jeho ženě. Dopis na rozloučenou. V něm vyjadřuje generálplukovník neochvějné přesvědčení. Stojím zde jako voják a na rozkaz. Zatímco armáda umírá,
uchyluje se Hitler ke klamným přeludům. Podával například zprávu o tankové armádě SS, která prý byla vyložena v prostoru Stalino, aby vysvobodila Stalingrad. Já jsem přitom od polního maršála Manštajna věděl, že tuto armádu hned při vyložení rozstříleli ruské T-34. Pak mi vůdce vykládal, jak tato tanková armáda urazila 400 kilometrů sněhem a vánící a každou chvíli osvobodí Stalingrad. Byly to očividně žvásty. Vojáci v obklíčení si kladou otázku, jak se má umírat. Jak se to dělá? Běžně se stávalo, že důstojníci řekli, zkrátka vytáhneme pistole. Jednou jsme zažili, jak u jednoho pluku naší divize, u dělostřeleckého pluku, si velitel zavolal všechny důstojníky, vypili všechnu kořálku a pak velitel řekl, všichni pistole ven, přiložit ke spánku a prásk. A v tu ránu nezbyl v celém pluku jediný důstojník. Kapitulace vyloučena. 6. armáda splní své historické poslání. Hitler trvá neoblomně na svém. Stalingrad se má stát velkým finále, až do posledního muže. Chlapi, víte sami, že je po všem. Děkuji vám ještě jednou za všechno, co jste vykonali. Bylo po všem. Ruský voják mi mířil samopalem na břicho a volal uri, uri. To bylo první. Pistoli jsem si mohl nechat, ale hodinky mi sebral. 30. ledna 1943. 10. výročí Hitlerova nástupu k moci. Z posledního bitevního stanoviště poslední radiogram. Ještě vlaje nad Stalingradem vlajka s hákovým křížem. Buďte zdráv, můj vůdče. Generál plukovník Paulus. Najednou byl celý skleslý a schrbený. Viděl jsem mu do tváře, byl bledý jako stěna a mě napadlo, že přede mnou stojí muž, který je pod tou obrovskou tíhou odpovědnosti na pokraji zhroucení. 31. ledna. Konec ve sklepě. Hitler ho ještě radiogramem povýšil na polního maršála a očekává, že se Paulus zastřelí. Jenže Paulus se dává zajmout. V prvních minutách měl strach, že bude zastřelen. Nevěděl, co ho čeká. Ale byl nesmírně klidný a vyrovnaný. Byl to vůbec neobyčejně vyrovnaný člověk. Bez odporu se dává zajmout celý armádní štáb. Čím vyšší hodnost, tím větší šance na přežití. 23 generálů se nevrátí jen jeden. Polního maršála odvezou služebním autem a ukazují ho novinářům jako vítěznou trofej. Lidé měli radost a byli hrdí na to, že se nám podařilo zajmout německého polního maršála. Generála polního maršála. Snímky zajatého maršála obletí svět. Mluví se o něj i v Berlíně. Večer si předvolali mě i mého manžela a měli jsme určit totožnost mého otce na fotkách, které nebyly příliš jasné. Musím vám upřímně přiznat, viděla jsem otce jen z boku, ale poznala jsem ho podle rukou. První výslech ve štábu Donského frontu. Paulus má kapitulovat. Zdráhá se. Jako zajatec prý nemůže vydávat rozkazy. Bitva o Stalingrad končí bez kapitulace. Sovětská tajná služba zakládá o Paulusovi spis a odváží ho do jednoho kláštera u Moskvy. Zajetí v Suzdalu. Léto 1943. Vzpoura za ostnatým drátem. Němečtí důstojníci se bouří proti Hitlerovi. Paulus odepírá účast.
říká, že v zajetí v situaci zdánlivé spolupráce s válečným nepřítelem nemá žádný prostor pro jednání. To je celý Paulus. Přidal se na stranu spiklenců až po 20. červenci, tedy po pokusu o atentát a poté, co bylo popraveno několik polních maršálů a taky poté, co odpor proti Hitlerovi získal uvnitř Německa jakous takous podporu. Až pak se přidal na tuhle stranu. Paulus a Pík, pozdější prezident NDR. Teprve ve chvíli, kdy je Hitlerova válka téměř u konce, vyznává se hlavní plánovač Barbarossy z nových názorů. Jde o loupežnou a dobyvačnou válku nevídaného rozsahu, kterou rozpoutal Hitler svévolně a uprostřed míru, a jejíž metody jsou rovněž ojedinělé v dosavadních světových dějinách. Paulus si s tím dal hodně na čas. Tuto kritickou poznámku jsem slyšel v redakci i při rozhovorech v hotelu Lux. Měl jsem proto pochopení, protože to odpovídalo jeho opatrné, uvážlivé povaze. Ale zároveň mě to moc mrzelo, protože podobné prohlášení by mělo na podzim 1943 mnohem větší váhu, jak pro něj, tak i pro činnost Národního výboru Svobodné Německo. V Německu si chtějí vybít zlost na Paulusově rodině, krevní msta režimu na ženě a dětech. Přijal nás a matce řekl, aby se zřekla svého jména, jinak prý nás nikdo neochrání před hněvem lidu. Matka to odmítla. Konec války zažije zajatec ve Vojkovu, generálském táboře u Moskvy. Sovětský maršál Žukov při vítězné přehlídce na Rudém náměstí před svým nejvyšším velitelem. Nejmilejší trofejí rudého diktátora je zajatý polní maršál. 9 měsíců poté, Norimberg, soud vítězných mocností. Zlatým hřebem je Paulus, hlavní plánovač německého generálního štábu jako svědek žaloby. Přísahám Bohu, všemohoucímu a vševědoucímu, že budu mluvit čistou pravdu že nic nezamlčím ani nic nepřidám. Svým někdejším nadřízeným Göringovi, Keitlovi a Jodlovi svou výpovědí hodně přitíží. V osudu svých vojáků umí říct jen málo co. Zeptali se ho, co se stalo se zajatci, a on, ačkoliv věděl, že ze zajatců bylo už tehdy více než 90% mrtvých, novinářům v Norimberku řekl: vyřiďte jejich ženám a matkám, že zajatcům ze Stalingradu se daří dobře. To je podle mě neomluvitelné. Zajatci ze Stalingradu Paulusovi se daří náramně. Bydlí na předměstí Moskvy, má vlastní daču, vlastního kuchaře a vlastního sluhu. Ale Stalin nemá v úmyslu propustit ho. Paulus se trápí vzpomínky na Stalingrad. Proč nezavelel k ústupu? Neustále hledá odpověď. Pak Stalin umírá a ptáčka ve zlaté kleci už nemá kdo hlídat. Paulus se chce vrátit do Německa, do východní části. Na západě se obává kritiky a zatracení. NDR zaručuje ochranu na vysoké úrovni. Abychom byli zcela upřímní, o otce se postarali fantasticky, dali mu všechny možnosti. Zacházeli s ním dobře, zpočátku to bylo ještě trochu těžké, protože bylo znát, že je hlídaný na každém kroku. Má však všechno pohodlí. V honosné drážďanské čtvrti má reprezentativní vilu. Je v ní ubytována lidová policie, která se stará o stravu a ubytování. Paulusovi příbuzní smějí válečného navrátilce kdykoliv navštívit, ale jejich vlastí zůstává Západ. Snímky z rodinného archivu. Hustá síť informátorů pracuje pro státní bezpečnost. Obyvatelem objektu je bývalý generál fašistického Wehrmachtu. Kontrola je tudíž nezbytná.
Já jsem nedůvěřovala hlavně domovníkovi. A pak, když už bylo po všem, jsme se dozvěděli, že nejhorší ze všech byl řidič, člen Štázy. Několik pokusů získat Pauluse pro studenou válku slov vyjde na prázdno. Já nejsem východní ani západní, jsem prostě Němec, vysvětluje Navrátilec. Se zemí dělníků a rolníků se nikdy nezžije. Obecně ho všichni oslovovali pane polní maršále. Vycházeli jsme z vyjádření ministra Štofa, že polní maršál není vlastně nikdy ve výslužbě. Takže i když opustí aktivní službu, zůstává i nadále polním maršálem. Lidová policie, předchůdce Národní lidové armády. Paulus nemá s jejím budováním nic společného. Tito muži se orientují na vítěze od Stalingradu. Objekt Terasa sice na západ nejezdí, nicméně obraz o novém Německu si dokáže udělat i bez toho. Polní maršál dostával pravidelně dvakrát týdně kurýrní poštou Achtovku a v ní bylo nejnovější vydání časopisu Spiegel i deníku Frankfurter Allgemeine a Die Welt. Časopis Spiegel četl velmi pozorně a často vstupoval do rozhovorů a argumentů na jeho stránkách. Nad vším se však tyčí trauma Stalingradu. Koncem roku 55 se objevují příznaky záludné a nevyléčitelné nervové choroby. Nejdřív k němu zavolali profesora Bürgera z Lipska, velkou kapacitu. Pak pozvali lékaře z Moskvy, pak v domě umístili trvalý ošetřující personál. Ale nic nepomohlo. Taková nemoc je prostě nevyléčitelná. Po několika měsících léčebných pokusů umírá Friedrich Paulus 1. února 1957. Do poslední chvíle pod dozorem Štázy a armády NDR. Zavolal mi plukovník Adam a povídá, poslyšte, dostanete jeden úkol. Zemřel polní maršál Paulus a my musíme zařídit všechny finanční otázky, postarejte se o to. Někdejší absolventi důstojnické vysoké školy vytvořili takový malý štáb, kde se měl jeden postarat o pohřeb, druhý zas o tamhleto a já měl na starosti finanční stránku věci, dát dohromady vyúčtování a podobně. Smuteční slavnost za mrtvého polního maršála na státní útraty. Soukromý film z rodinného archivu. Na jejich zvláštní přání směl promluvit i kněz. V den pohřbu je oficiálně uzavřen spis objektu Terasa. Friedrich Paulus zemřel ve věku 66 let. Přežil Stalingrad o 14 let, 1 den a 6 hodin. Po válečném Německu se uznání nedočkalo.